Boční kartáče nejsou přišroubovány, pro jejich vyjmutí stačí použít minci. Mincí z boku kartáč podeberte, uchopte ho za okraj a zatlačte minci pro vyjmutí kartáče směrem vzhůru. Stejným postupem vyjměte i druhý kartáč. Při instalaci bočních kartáčů dodržte barevné značení. Červený kartáč do červeného usazení a zelený do zeleného usazení. Kartáče pouze vložte a zatlačte. Uslyšíte zacvaknutí.